vás vítám tady toho dalšího vlogu, tady Free Scoot a je tady třetí vlog, třetí takhle můj daily vlog nebo v té sérii. Plánoval jsem dělat videa každý den v prosinci, říkal jsem to, po třech dnech jsem to vzdal, jelikož musím uznat, že to je fakt těžký, když jdu sám na sebe, jo, nemám žádného stříhače nebo takhle, prostě natáčím to, stříhám to všechno sám a snažím se, aby to nějak vypadalo, těžký to udržet, takže jako respekt třeba gamerovi, který si taky všechno stříhá sám. Je to mazec, no, takže jsem se rozhodl, že to zase nechám prostě pondělí, středa, pátek. Možná nějaký video třeba o víkendu nějaký navíc, protože takhle to aspoň bude pravidelně a bude to aspoň dát větší smysl a aspoň nebudu tak vytížený a tak jakoby unavený. Jo, říkal jsem, že si nalhávám, že mám málo času, ale zjistil jsem, že to je fakt jako pravda a že takhle jsem spal maximálně 5 hodin. Teďka se stalo, že jsem ze zpátka na sobotu spal jenom hodinu, že fakt jsem jakoby z tohohle v prdeli. Protože byl YouTubeový víkend, viděli jste minifilm, který je na YouTube, to za ten víkend jsem spal 6 hodin, z toho zpátka na sobotu hodinu a ze soboty na neděli 5 hodin. Což není prostě moc, to si přiznejme. Dost mi chybí ten normální spánek, že bych si šel prostě lehnout a spal bych prostě bez toho, aby mě budil nějaký budík nebo hovory, nebo teďka, co se teďka furt řeší, tak jsou sousedi. To vám asi jednou třeba třeba příští měsíc, za měsíc vám natočím video, co se teďka tady děje. Je to dost vyuštěná situace tady a fakt je to jako masakr. Chudák majitel teda, musím uznat, protože ten toho má úplně plnou hlavu. No nic, nebudu do tohohle nějak zabrušovat, abych se z toho nemusel vybrušovat. Každopádně teďka, co je dneska v plánu, jo? Dneska je dost zajímavý den, teďka razím do fitka, takže zase uvidíte Martina. Zkusím to nějak nakombinovat kameru, aby zase tam byl nějaký řeči vtipný. Minule, když jsem to natáčel po druhý v tom druhém vlogu, tak tam to mělo být taky, ale já jsem nezapl mikrofon, což je škoda. Další věc, co je, tak se pak sejdu s kamarádkou a jdeme na úplně snad jednu z prvních premiér na světě filmu Fuck. Tady to máte, jak se to jmenuje, teďka se nespomenu, jak se to jmenuje. Premiéra tady toho filmu má být 22. prosince, dneska je 12. prosince a já jsem právě pozvaný na předpremiéru novinářskou, takže to uvidíme, nebo uvidím jeden z prvních na celém světě, mám pocit, uvidíme. Každopádně buďte tady, zase nějaký drony sem dám, všechno možný, takže sledujte vlogy a mějte se zatím. OK, čokoládka. Musím uznat, že já jsem podle mě jediný člověk, který ho sere tu čokoládu jíst. Je to jenom sere. Včera večer jsem musel vyjít 4 políčka. Takhle, 4 políčka jsem musel vyžrat, protože jsem na to úplně zapomněl. Dneska je 12. takže najdeme 12. A zase tyva, to tady budu hledat jak debílek, tyva, protože mi to nemůžu mít po pořadě, jo, tady. OK. Tak jo, taková klasika, čokoláda. Nebudu mláskat, vy jste se na to stěhožovali, ale jestli máte kalendář, tak si dejte se mnou čokoládu. Já se jdu oblíknout a razem do fitka. Jdu do fitka, včera jsem měl nohy, to na dřep 160 leg press, bolej mě jak hovado a dneska nevím, co jde. Každopádně těším se. Do fitka! Tak jo, jsme ve fitku, mám tady přetréninkovku nebo nakopávač od Olympu. V popisku máte odkaz fitpro.cz, máte tam promokód na 15% teďka před Vánocema, z toho hodí. Tak tam kurva děje, kup si něco, ne? Všechno tam je. Jsem říkal, že jsme včera jeli nohy, jsem vystoupil teďka stága a dal jsem dojít k výtahu. Tak jako dal jsem včera kilo na dřep, no, 4x a ještě jsem měl rezervu. Kolik prst děk nenechal, ale ten dřep jako jde to. Jenom 100 na dřep, ty vole, mě je 12, vole, a dám ti, vole, klidně nevím, kamo, 100,5, vole, drapáku. Tak jo, dáme nakopávač, a jedeme na to. OK. Jdu z fitka, extrémně mě bolej nohy. Z toho předešlýho, z včerejšího tréninku, naštěstí, teda už mám volno, dneska jsme jeli kozy a pizza. Teď vám tady dám video z Instagram story, sledujte Instagram Free Scoot. Jo, viděli jste, jel jsem, bicák, 30 kilo, jedeš, zastavíš, 3x8, pohodička. Teď jdu domů, přijede kámoška a jedeme na projekci, na tajnou projekci, před projekci filmu. A zase se nepamatuju jméno. OK, tak... Počkat. Do píči, kde se rozsvítí ten zastraný stromek? Joha.
Tak jo, jsem doma, za mnou vidíte, už máme tady stromeček, který tady Lukas krásně ozdobil ještě z Niky a ostatníma, co tady bydlej. Yes, napište mi do komentářů, jestli už máte stromeček, protože mi přijde, že ho máme teda extrémně brzo, nebo mi to tak možná přijde, protože poslední dva roky jsem vůbec stromek jako neměl a takhle jsem Vánoce neslavil. Každopádně vypadá mega dobře. A teďka čekám, až přijede Mája, kamarádka, a jdeme na tu předpremiéru. Teďka jsem si zjistil, jak se jmenuje, a zase jsem to zapomněl. Dobrý, ne? No, to uvidím dneska už, no. Premiéra 22. Já to uvidím dneska. Závidíš mi? Co? Závidíš mi? Já vypadám blbě, nedávím je tam. To vypadáš každý den. Jakoby já jsem si mala hlavu. Konečně, ty jo. Ten film se by the way jmenuje Jumanji. Tak už jsem si to konečně zjistil podle traileru. Jumanji. Nazar. Čau. Čau. OK, Steve, vánoční stromeček a kámoška právě přijíždí, takže vyrážíme do Sinestaru na Anděl. Ty vlastně jsem zapomněl to jméno, zasran. Tady takhle chilluješ. OK, jsme na Andělu, tady s Májou. Ahoj. Ahoj, a jdeme na předpremiéru filmu Jumanji. To je tak debilní jméno, že to se mu prostě nemůžu zapamatovat. To zjistit, jak to bude vypadat a hlavně, co tam bude za lidi. Jdem tam. Tak Mája si tady koupila popcorn. Co kecáš? Není to trošku velký na tebe? Jsi taková maličká. No, jenom dietní kolu. Dietní kolu, taky obrovskou. Ten popcorn? Jinak, když se mnou mluvil týpek z toho filmu a říkal mi, že mě budou zvat na každý promítání. Tak jestli chcete víc tady těch recenzí z předpremiér tady těch filmů, tak mi dejte like a napište to. Jinak jsme prej mezi 300 lidí, co to vidí na světě. Že premiéra tady toho filmu je 21. prosince, v Americe to je 22. prosince a tady v Česku to je předpremiéra asi třetí na světě, takže dobrý. Dnešní fanouškovská projekce je opravdu výjimečná. Jste jedni z prvních diváků na světě, proto nás zajímá váš názor na film. Po filmu bude v předsálí umístěna kamera. Ti z vás, kteří nám řeknou svůj názor, obdrží filmový dárek. Těšíme se na vaše názory. Distribuční společnost Falcon a mediální partner filmu Total Film vám přejí odvázanou zábavu. Pěkný večer. Lidi, tady to je nejhezčí holka, kterou jsem v životě viděl. Nejhezčí holka. Až to uvidíte ten film, tak to pochopíte. Je to nejhezčí holka, kterou jsem kdy viděl. Ten kukuč. Či jak se jmenoval ten kukuček, dělal zvon? Hrozný kukuč. To vypadá, až tedy zjistí, že nemají popcorn. Takže. Cože? Ne, to ne, to ne, fakt. Čabajzna, ty vole, no, to je úplně jasný. To je úplně jasný. Jumanji, jsme dostali tričko. Za to, že jsem tam udělal takový rozhovor, nebo jak to popsat. Jinak film naprosto skvělej. Fakt to doporučuji, jděte na to, toho 21. Tady to napsaný není, ale myslím, že to je 21. že je premiéra, takže určitě na to běžte. Je to vtipný, je to většinou nečekaný, nebo jako jsou tam takové věci, které bych třeba nečekal, že budu, myslel jsem, že to bude jinak. Jako to nebylo jinak. Každopádně tak, no. Jumanji naprosto skvělý film a běžte na to. Já se asi budu loučit už tady toho vlogu, protože jedem dom. Takže pokud se vám líbilo, dejte určitě like, padě odběr, napište komentář, co vám líbilo, co vám nelíbilo, a video můžete sdílet. Já se s vámi loučím a peace vám, lidi.